Zbyl mi z tvého srdce prázdný emotikon, pod polštářem vůně vytáhaný triko, co jsi spřál. Když jsi tenkrát sliboval, že všechno bude jinak, a jinak to nebylo. Nebe chvilku bylo modrý, pak se sešeřilo a tak dál. Když jsi tenkrát vedle stál. S kým to bylo? První pusa, a těch bylo. Ne, samozřejmě ta první a jediná bohužel nebyla v tom videoklipu, ale jsem moc ráda, že první pusa ve videoklipu si zahrál můj velmi dobrý, bohužel kamarád, Martin Proboš, který je semifinalista letošní Superstar, stejně tak jako já. A mám velikou radost, že na tom spolupracovalo spoustu lidí. Složil mi ji Petr Harazín ze skupiny Nebe. Takže chtěla bych takto ještě jednou moc krát poděkovat všem lidem, kteří na tom spolupracovali, protože jsme to připravovali dlouho a já mám moc velkou radost, že to konečně takto mohlo vypuknout a myslím si, že se nám celé dílo velmi povedlo. No a mě ještě zajímá ta Superstar, jak jsi to užila, jaké to bylo, protože přece jenom zpěvu se věnuješ dlouho, jaké to je prostě stát před tou porotou, mít ty nejlepší písničky možno zaspívat a bylo to náročné, určitě tréma hrála roli, jak jsi to užívala? Já musím říct, že čím déle jsem Superstar byla, tak tím více jsem se naučila pracovat s trémou. A samozřejmě už jsem si zvykla i na tu porotu, že najednou přede mnou sedí pět takto slavných lidí a sedí tam třeba Pavel Habera, jo, wow, Leoš Mareš, nechápu, Marian Čekovský, a po tom vašem vystoupení vám řeknou, jak se jim to líbilo, co by zlepšili, co se jim nelíbilo, a ta zpětná vazba pro mě byla velmi důležitá. Pravda, můj casting nedopadl úplně nejlépe, tam šla vidět hodně na mě nervozita a nevěděla jsem vůbec, do čeho jdu, ale pak jsem se už nějak otrkala a musím říct, že je to obrovská zkušenost a jsem velmi vděčná, že jsem tam mohla být tak dlouho, poznala jsem tam skvělé lidi a je to určitě zážitek, který budu mít do konce života. No a jaké máš další cíle? Čeho bys chtěla dosáhnout v budoucnu? Já bych se určitě chtěla nadále věnovat zpěvu, takže více z nových písniček, chci vydat svoje album. No a mám takový jako velký cíl, chtěla bych vyprodat O2 Arenu svým koncertem. Já vím, je to velký cíl, ale tak třeba mohlo by to začít, že bych si mohla zaspívat na koncertě Leoše Mareše, to by mi vůbec nevadilo. Doufám, že tento sen se mi vyplní. No a já doufám, že hlavně náš sen se vyplní, že teda já ti budu moci zatančit někdy to na nějakém tvém koncertě a že teda nějakou písničku od Michaela Jacksona zvládneš a já ti tam udělám to křoví. All I wanna say is that they don't really care about us. Tak, Vali Angel, a podívejte se na její nový videoklip První pusa.